Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme zase video z OMSI 2. Dneska si projedeme opět linku 180 na pražském citybusu. Akorát dneska pojedeme ten druhý směr. Pojedeme tady ze sídliště Řepy na Davidskou. A máme tu dneska teda už korektně kloubový autobus. A máme tady B961E karosu. Takže už to snad bude trošku reálnější než minulý video, kdy jsem měl solo vůz. Tak jo, takže jdeme na to. Tak, máme za nějakou minutku odjezd, takže si to připravíme. Můžu si z panelů oddělat nenastupujte, takže si tady změním akorát tu službu na 180.02. Už by to mělo být všechno OK. Tak, nastartujeme. Vypneme si tady u nás světlo, zapnu si světla potkávací a v salonu si rožneme. Tak já vím, že tam jsou nějaký dva režimy, tak se jenom podívám. Jo, ono takhle můžu zapnout ještě tady tohle světlo. Jo, tak já takhle nechám oboje asi zaplý. To nám asi nevadí. Tak, máme jinak venku zimu, nasněžilo nám. Sice není to úplně na silnicích poznat, ale mimo silnic a takhle se ten sníh ještě trošku drží. Na chodnicích nebo tady pod stromama, tak se ten sníh trošku drží. A máme venku nějakých minus 7 stupňů, takže si zapneme topení. Doufám, že ho tady zapínám dobře, protože jsem fakt nikde v žádném manuálu nenašel prostě popis ovládání tady těch autobusů, takže snad to mám dobře. Tak, ještě si dám takhle odchylku, máme fakt za chviličku odjezd, takže už můžeme vyrazit. Zařadit. Tak, tohle jen odkliknem. A můžeme teda vjet. Tak, kolega nás pouští. Tak, teď nevím, jak mám odkliknout teda ty zastávky. Linka 180, směr Davidská. Jasně, a teďka ještě myslím jednou. A teď by se mělo zahlásit tady ta aktuální zastávka. Sídliště Řepy. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Blatiny. Pak ještě jednou to ohlásí vlastně tu příští zastávku. Tak, už máme ale minutku zpoždění. Jo, to jsem zavřel moc rychle. Nevadí. Tak, teďka když ještě odkliknu, tak to zahlásí příští. Zastávka Blatiny. Jo, super. Tak jsem to nastavil dobře. No jak jsem teda říkal, tak minule jsem vzal teda solo vůz, za co jsem dostal od pár lidí trošku hate. Že si mám zjišťovat, jak to chodí v reálu předtím, než něco natočím. Hele, je to pravda. Na druhou stranu je to prostě pořád fikce, že jo. A můžu si vzít na tu linku, co chci. Ale je fakt, že ten kloubák se tady hodí daleko víc, protože tady fakt jezdí hodně lidí. Blatiny, příští zastávka Slánská. Tak. Máme teda půl sedmé ráno a máme dneska sobotu tady nastavenou, takže a těch lidí fakt moc asi jezdit nebude, no. Ani nebude takový provoz. Prostě dneska to bude takový klidnější. Dneska bych tady s tím soulovozem klidně mohl jet, podle mě. Jinak děkuju za hodně pozitivní ohlasy u toho videa. Teďka momentálně tam je nějakých 1700 zhlédnutí, což je jako mazec tady za 4 nebo 5 dnů, co je to video venku. To je jako fakt brutální. A je tam nějakých 70 lajků, takže úplně super. Tak jsem si řekl, že prostě musím natočit tady ten druhý směr. Tak ono je to dost aktuální téma teďka, tahle mapa, takže se nedivím, že to má velký ohlasy, protože ta mapa je fakt skvělá. Slánská, příští zastávka Hlušičkova.
Krásně zatím stíháme odjezdy. Nemusím ani čekat nikde. Stíháme to fakt dobře. Říkám, snad jsem dobře zapl to topení, no, protože fakt nevím, kde se zapíná. Vím, jak se zapíná v C954E, ale tam je ta palubka trošku jiná. A nemá to moc jako společného tady s tou městskou verzí, takže... Takže tady jsem trošku fakt nevěděl. Tak, jak vidím, že do další zastávky máme dokonce 3 minuty na tu hlušíčkovou. Přitom my tam budeme fakt jako za chviličku. No, tady docela provoz je teda na to, že je sobota ráno takhle. A nepotkali jsme ještě žádnou tramvaj. Ale ono to ještě přijde, protože s tou tramvají máme docela dost tady společnou trasu. Bych řekl. No a tady hned máme teda tu hlušíčkovou, takže tady budeme nějakou dobu stát prostě. Hlušíčkova, příští zastávka Motol. Tak jo, tak se chvilku počkáme do odjezdu a pak budeme pokračovat. Přitom je zajímavý, že teďka na ten Motol máme minutu a půl. To je jako fakt zajímavý, protože za minutu a půl tam určitě nedojedeme na ten Motol. Si já myslím, no ne, určitě ne. Tady je docela dlouhá cesta teďka dolů a pak tam ještě stojím na křižovatce. Tam určitě chytím červenou, takže na odbočení doleva. Takže... Je to tady takový zvláštní ty jízdní doby, protože fakt na tu hlušíčkovou jsme tam měli nějaký 2,5 nebo skoro 3 minuty. Což je hrozně moc, jo. Tak, dodržovat 50 hlavně. No a tady za 10 vteřin bychom jakože měli odjíždět z Motolu. Což to není vůbec fakt reálný, jako jo. Teďka teprve přijíždíme ke křižovatce, která vede k tomu Motolu, takže moc tomu nerozumím, kdo to nastavoval. Tak, ale abych se měl přeřadit do toho levýho pruhu, no. A tady nám to vyšlo hezky. Vyšla semafor, jasně. Tady nám vyšla ta zelená. A teď teda potřebu tady do levýho pruhu. Ty mě nepouštíš, jasně. No, a teď už máme třeba půl minuty zpoždění. A tady prostě chvilku budu čekat na to odbočení. Protože teď má tam ten směr volno a pak už teda bych měl mít já zelenou, ale uvidíme. No, tak
OK. Tak tohle bylo docela rychlý. Musím říct. Co to je tohle? Tady přes ty kolo je to prostě tak jako skáče, no. Jste řidičák vyhrál nebo co? Motol. Příští zastávka. Nemocnice Motol. No tady z té zastávky odjíždíme s minutkou a půl zpoždění, takže paráda. Jinak chtěl jsem vzít teda citybus, kloubovej semka, ale my jsme docela dlouho nejeli tady s tou karosou kloubovou. Tak jsem si říkal, že vezmu karosu. Sice v tom minulém videu jsme měli v solo verzi, ale ona prostě má to jako jiný kouzlo s tím kloubem. Tak. Nic nám nejede, takže paráda. A to stoupání k tomu motoru je tady strašně nepříjemný k té nemocnici. To ten citybus tady měl, já jsem ho zkoušel mimo kameru a ten citybus tady měl hrozný problém. Nemocnice Motol. Příští zastávka Šafránecká. Ale máme už docela plný autobus. Se tak podívám. No, není to zase tak hrozně plný, ale kdybych měl solo autobus, tak už jsme plní docela dost. Zastávka je na znamení. Tak, teď se vyškrábat tady do toho kopce a pak už to bude dobrý, ne? Od vypichu dál už je to v pohodě. Podíváme si, se mě zvedla ta teplota, ale jo, tak jsem to otepelení asi zapl dobře. Akorát nevím, jestli tohle je topení asi tady u řidiče a pak je to topení v salonu, asi to tak bude. Ale už to nechám takhle. Ta teplota v tom autobusu se zvedla, já jsem se díval před natáčením, tam bylo nějakých 7 nebo 6 stupňů v autobusu nad nulou. Nikdo nám tu nestojí, ale někdo chce vystoupit. Takže musím bohužel zastavit. Tak a tady asi očekávám, že tady bývají kolony docela v reálu, protože tady můžeme vidět na té ceduli pondělí až pátek v určitý hodiny je tady ten levej pruh, jakože autobusový pruh, jo. Ale to je pondělí až pátek, což teďka je sobota, takže teďka to neplatí. A navíc tady stejně žádný kolony nikdy nejsou, takže tady úplně v klidu můžu furt jezdit v tom pravým. Ale teda nechce to přeřadit ten autobus vůbec.
A teď to přeřadilo. A já jsem tomu zase šlápl trochu. Jako tady ty kopce jsou fakt teda hustý, no. To je ještě horší kopec jak na ten Strahov. Na 143. Tak a jsme na vypichu. Paráda, no a teď vidím, že nám tam blikla červená, ale je tam zelená šipka. Je, tak ta by tam mohla vydržet. Tak co, stihneme to? Jo, úplně krásně. Vypich. Příští zastávka Břevnovská. Jo, jako fakt mě tady ta linka baví, no. Je taková hodně rozmanitá, protože tady jsme trošku už mimo centrum, bych řekl, ale pak hezky u té Davidské, tak to je takový to klasický městský pražský centrum prostě a tam mě to taky baví jezdit, takže... Je to fakt hodně dobrá mapa. Hodně dobrá linka. Člověk se tady prostě užije. A co se týče pražských citybusů, tak mě vždycky nejvíc bavila linka 219. Tam se mi to taky líbí. A i ta 235 je prostě super. A třeba 143 mě až tak neuchvátila. Tady se mě na té mapě spíš líbilo to, jakým způsobem tady třeba jezdí ty tramvaje. Jo, že jsou pěkně vymodelovaný, že už je to takový něco jinýho zase. Já mám pocit, že ty jsi úplně neměl jako zelenou hochu. Takže jako jo. Mně se líbí všechny ty linky. Zajímavá je ta 180, mám pocit, že to je... Ne, 180, kecám. Nevím, jaký je to číslo linky, ale ta linka na galerii Butovice. Jo, linka o dvou zastávkách, furt tam a zpátky, ale taky se na tom dalo zabavit. Kajetánka. Je, ty chceš vystoupit, sorry. Nejsem zvyklý, že někdo vystupuje před nima dveřma. Ale krásně se to tady fakt stíhá. Teď máme sice už být na té Kajetánce, ale... Nějaká minutka zpoždění, to zase tak nic není. Může to být horší, jo? A hrozně zajímavá zastávka je tam ta zastávka na Petince. Jak je to tam u toho přemostění a je to fakt zajímavý. Kajetánka. Příští zastávka na Petince. Tak šup. Oni byli nějak vzadu, ne? Je škoda, že nenastupují aj úplně do těch zadních dveří. V tom vleku.
Příští zastávka je na Znamení. A už se nám to pěkně zaplnilo, teda. Jenom se podívám. Ale jo, už jsme docela plní. Autobus se hezky zašpinil, jak jedeme v zimě. No jo, už to za chvilku začíná i v reálu. Všude sníh, takový to blatíčko, všechno bude špinavý, to bude paráda. Tak zajedu až k označníku. Pokud dobře počítám, tak tady je jenom minuta mezi tady tou zastávkou a vozovnou Střešovice, což jako je teda hodně málo. A já tím, že jsem měl nějaký zpoždění, tak teďka už bych měl být na vozovně Střešovice. Tak dám se do pravýho pruhu, ale stejně budeme za chvilku zase přijíždět do toho levýho. A budeme najíždět na ty koleje, ale to vůbec nevadí. A nás bude zdržovat trošku auto odbočující doprava, tak... No, tak už tady rovnou zůstanu asi. Tak musíme čekat. A tramvaj už má stůj. Takže můžeme valit. Tady máme hezký solo T6. Tak a já jedu tady. Hezky na ty koleje. Bacha, bábo. Ty vole. Vozovna Střešovice. Příští zastávka Prašný most. Na tom Prašným mostě to úplně nemám rád. Když je přede mnou nějaká tramvaj nebo autobus, který taky odbočuje doleva, jak já. Tak na ty čočky, když nám to hodí volno doleva, tak prostě projede jenom jeden vůz. Prostě víc tam neprojede. Úplně na nic. A tam se fakt čeká dlouho na ty čočky. Tak tady jedeme chvilku jak šalina, nebo tramvaj. Co máme na čočkách? Máme tam volno naštěstí. No a tady bude odjíždět ta tramvaj a my to nestihneme s ní. No a tady si hezky postojíme. Dveře jsem zavřel, aby nám neunikalo teplo.
No a prostě tady budeme nějakou dobu stát, no. Teď já i když vyrazím rovnou za tou tramvají, tak teď nám tam prostě padne stůj. Aha. No, padlo tam, ale... Nebylo to... Bezpečně bych nezastavil, takže jsem to ještě stihl. To tady to háže, to je hrozný. To tak jsem to stihl, no, tak dobrý. Tak to jsem rád. Kafkova, příští zastávka Dejvická. Tyjo, na Dejvické bude vystupovat hodně lidí. Tady stejně je zvláštní, že ty tramvaje dávají přednost autům tady. Se divím, že tady nejsou nějaký chytrý semafory prostě pro ty tramvaje, že by jim dávali volno. Ale prostě je to tady takhle, no. Já jedu slušně, ale bohužel ty koleje prostě hážou. Vole. Tak, já už si tam do cíle jenom hodím teda, nenastupujte, ať mě fakt všichni vystoupí. Tak, paráda. Protože ono by se taky mohlo stát, že mě tam někdo zůstane. Nevím proč, ale tady na té mapě se to prostě tak děje, no, že tam občas jako, nebo že tam pravidelně zůstává sedět, třeba 2-3 lidi tam zůstanou sedět, jo. Nevím proč se to tady tak děje. Teď ale nevím, když jsem si dal cíl, jestli mě bude fungovat hlášení, teda upřímně. Nebude, to jsem pokazil. Já jsem to měl dát až po hlášení, no tak nevadí. Co už? Ať si hezky všichni vystoupí. Já jsem nejdřív měl ohlásit tu zastávku, až potom jsem měl nastavit ty panely. Tak, vypadá to, že všichni vystoupili. Teď tady budeme 5 minut čekat, než všichni přejdou, že jo, samozřejmě. Tak, můžu vzadu zhasnout. Tak šup. A tady krásně na odstavnou plochu, ale ta je myslím vlastně až tady. Jasně, ta plocha je až tady. No, tak jo. Tak jsme teda úspěšně dojeli. Já si vypnu světla, zapnu si v kabině osvětlení. Tady to můžu vypnout takhle. A otevřeme si dveře, na chvilku jenom vystoupíme a podíváme se zvenku na bus. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo
aspoň stejně jak to minulý. Pokud ano, tak samozřejmě dejte like, pokud máte nějaké připomínky, tak dolů do komentářů. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase ahoj.